Malá Štáhle na Rýmařovsku má novou chloubu. Stal se jí obecní dům, který vznikl důkladnou rekonstrukci nevyužívané a mnoho let chátrající správní budovy místní zkrachovalé tírny Lnu. Takový stánek společenského a kulturního života občanů. Nevyužívaná budova se pomalu začínala měnit v ruinu. Obci se jí podařilo zachránit takřka na poslední chvíli. Teď je to mnohem lepší, samozřejmě. A hlavně to tady krášlit vůbec. Začalo krášlit. Určitě je to výborná věc. Za první je to víc v centru, jako jediný. A z jedné strany to zkrášilo celou dědinu. Má to využití na všechny strany. Na nový obecní dům, co můžu říkat, je to nádhera. V takové malé obci je to opravdu jakýsi kulturní podnik. Obecní dům je takový univerzální multifunkční dům, ve kterém máme teda umístěný obchod, bude to obecní úřad, bude to knihovna, internet, veřejný internet, informační středisko Sdružení obcí Rýmařovska. V obecním domě budou také klubovny, kde se budou scházet děti a důchodci, a starosta má ještě jedno přání. Rádi bychom také, aby tady bylo venkovské muzeum, které by zmapovalo historii od doby jejího vzniku až po dnešní dobu. Obecní dům stál nemalé peníze a byl výrazně nad možnostmi obecní kasy. Tady jsme využili situace, která vznikla vlastně tím, že existují evropské dotace, čili požádali jsme Ministerstvo zemědělství v programu rozvoje venkova o přispění na tuto akci, no a to nám vyhovělo a tím nám umožnilo tento multifunkční obecní dům zřídit a postavit. Obecní dům už má za sebou první akci. Tou je právě probíhající výstava obrazů místního chataře a amatérského výtvarníka Stanislava Novotného z Bruntálu.